povedený centr. Střídání, tak to střídá. Bender hrá číslo 2, to je ten zraněnej. A do hřiště půjde, nevíme. To už se nám neukázalo. Asi za žlutou. Je to tak. Žlutá karta pro hráče číslo. Patnáct. Jako turba místo žlutou kartu. Ne, není psáno. Není psáno v situaci. Asi to zkusím přímo, abych si tipnul, protože na tomhle terénu je možný všechno. Dáme opět hráč číslo 7 bez hřiště, do hry je hráč číslo 14. Střekov střídá, aby byl přesný. Bude hrát na noha, jo? Kalupí za pomoc.
Křeče. Máme za sloupem dva valající se hráči po vzájemné souboji. Nakonec je z toho rovný kop pro hosty. Střídání, odchází hráč číslo 9, odchází hráč číslo 10, možný střídá. Tam máme rozehrávání, přímo přesně za sloupem, tamhle vidíme která míč, který potom zřejmě půjde někam do vápna nebo na brankovu, takže to necháme takhle. Boku. To je těžký balón z brankáře. Jeden.
Myslím, že se autu asi to platit nemůže, ne? To se bylo bez teče. Myslím, že ten z autu se gol hodit do brány asi nedá. Tak, to možná měl být konec. Brankář dostal naloženo hlavně od svýho hráče. Nakonec brankář bude potřebovat pomoc. Bude asi rohový kop, protože to byl obraný odkop.
Tak se pěkně. Konec utkání Střechov Možíř 0-4. Sportovně je nutno přiznat, že hosté byli prostě lepší v podstatě ve všech činnostech. Byli rychlejší, dravější, důraznější. Dávali góly, myslím, že za všechno. Nebo všechno jedno z... Jedna statistika, to, že hráli od 10 od 38. minuty a dokázali v oslabení dát 3 góly, hovoří asi za vše. Střechov se snažil dát aspoň góla, ale nebylo mu přáno dneska. Myslím si, že to je utkání, na který je potřeba hodně rychle zapomenout. A dívat se na další utkání. Takže rozhodčí jsou v kabinách. Ne všichni hráči asi půjdou do kabinu úplně teď hned, takže já myslím, že svůj záznam můžu ukončit.